Jsou v životě lidé, kteří vždycky ve všem vidí to dobré, a pak jsou jejich úplné protiklady. Ať se stane cokoliv, jim je všechno špatně. Počasí je mizerné, boty tlačí, autobus má zpoždění. Paní Tamara se řadila k tomu druhému typu a vůbec se za to nestyděla. A proč by se radovala, když ve skutečnosti není vůbec dobře? Nechť se naivní hlupáci radují z vysokých cen a ošuntělých vchodů, ona, Tamara, to ani neplánovala. Radovat se má z výplaty, štamprličky, prostřeného stolu a vlastních úspěchů. Všechno ostatní nepřináší žádnou praktickou radost. Vždyť pohled na krásné nebe ani nějaká akustika radosti v kapse nepřidá a chleba k večeři nekoupí. Zase vyskočily ceny vody, bručela paní Tamara, probírajíc účtenky za služby u stolu ve své kuchyni. Těm darmožroutům se prostě nechce žít v klidu, hlavně aby z lidí co nejvíc stáhli. Napokrytecky lála v nejlepších tradicích tohohle odporného pocitu. Pracovala totiž sama na komunálním úřadě a znala to prostředí zevnitř. A stěžovala si paní Tamara vůbec ne na to, že ceny stouply, ale na to, že její pozice jí nedovolovala strkat ruku do koryta, které bylo přístupné vedení. Štvalo jí, že tam někdo kupuje sobolí kožich nebo auto a jí, Tamaře, připadne jen figa s máslem. A tak to bylo nejen v práci. Tamara pokukovala koutkem oka po mladší sestře, která se provdala za vojáka a zajistila si bezstarostné stáří. Natálce prostě štěstí přálo, drbala žena v práci s kolegyněmi. Srazila oči dokupy a on si pomyslel, že je to holka nevalného rozumu, tak si ji vzal. A komu je chytrá žena potřeba? Chlap chce být král, přesně tak. Kolegyně myšky v kanceláři pokyvovaly a vyjadřovaly Tamaře plnou solidaritu. Stejně jako ona nebyly ani ony v manželstvích, kterými by se dalo chlubit, a proto milovali společně řešit cizí životy a hledat příčiny všeho kdekoliv, jen ne v opravdové lásce a úctě. Tamara byla šéfem jak doma, tak ve vztahu. Za Stanislava Sergejeviče se vdala nerada, tak říkajíc kvůli těhotenství. Tedy mladý kluk Sláva nechal technikum a šel pracovat, aby uživil ženu a malého synka Sašu, a tak zůstal bez profese a teď si přivydělával jako elektrikář nebo instalatér po okolí. Zkrátka k chlubení důvodů příliš nedával. Tamara manžela peskovala, že ani slušnou košili nemá, aby někam vyšli. A kam bychom chodili, Tamaročka, ptal se tiše muž. Do obchodu můžu v teplákách a kam jinam? Do divadla, do restaurace. ESS. Tamara odplivla podrážděně. Jenom se vrtáš v těch svých záchodech a žárovky šroubuješ, žádný tah krásnému. I v našich, i v cizích, upřesnil manžel a hned vtáhl krk jako želva. Ženy se bál, až si to sám nechtěl připustit. A Tamara ho popoháněla spíš ze zvyku nebo ze nudy. V práci pomlouvala hloupé návštěvníky úřadu nebo sousedky a doma se také musela nějak zabavit, takže na Slávu létaly výčitky oprávněné i nespravedlivé. Připečené karbanátky, špinavé podlahy, rozházené nářadí, za všechno dostával ubohý chlap. Pískání kalkulačky se mísilo se syčením konvice na plotně a cvrlikáním neposedných vrabců za oknem. Staré dřevěné okno mezi kuchyní a balkonem lehce pohnul vítr a ono žalostně zaskřípalo. Sklo odrazilo odlesk slunečního paprsku přímo Tamaře do očí. Zamračila se a sundala z nosu brýle. V 50 letech mohou ženy vypadat nádherně. Nebo se mohou změnit v babku. Tamara se považovala za tu první skupinu. Ve skutečnosti však, ať se snažila mladit sebe víc, její podstata neúnavně směřovala k té druhé. Ni účes podle poslední módy ani starožitné zlaté prsteny z drobného dědictví tomu nemohly zabránit. Spíš naopak. Tamara žila s manželem a jediným synem v malém dvoupokojovém bytě ve druhém patře obyčejné panelové pětietážovky, jedné z těch, které už téměř zmizely v hustém listí dávno vysazených stromů kolem domu. A i když se jejich větve každý rok prořezávaly, v bytě byla stejně blahodárná přítomná šeť. V létě to bylo příjemné, ale v zimě se byt měnil v temnou krabici a bydlet v ní bylo vyloženě tísnivé. V zámku v předsíni zašustil klíč, pak se ve dveřích ozvalo štrachání. Sašo, vzali si chleba? Zakřičela Tamara bez pozdravu z úzké, napůl marocké chodbičky. A ta nemá k polévce nic. Vzal, ozval se syn a rozvazoval si tkaničky u tenisek. Veronika už přišla? Paní Tamara se při té otázce zamračila.
Snacha ji rozčilovala už jen tím, že vůbec existovala na jejich společném teritoriu. Jenže syn se měl konečně oženit, už mu bylo přes 30. A tak mu Tamara osobně vyvlčela celé uši o tom, že by nebylo na škodu zamyslet se nad pokračováním rodu. Syn se zamyslel a oženil se. Zdálo by se, že teď stačí žít a radovat se. Ale i tak bylo Tamáře všechno špatně. Počítala s tím, že se syn s nevěstou odstěhují někam pryč, jenže dívka se ukázala být taky z chudé rodiny, bez vlastního bydlení a bez zvláštních vyhlídek. A tak teď spolu se Sašou zabrali jeho pokoj, dělali tlačenici v předsíni a raní frontu do koupelny. Ještě se ta tvoje ženuška neukázala, odpověděla Tamara synovi, snažíc se potlačit notu odporu. Určitě se curá s kamoškama po práci a rozhazuje výplatu. Saša jen povzdechl a položil na stůl 2 bochnaté, ještě horké chleby. Alexandr pracoval jako řidič v pekárně a tak měli doma vždycky přebytek pečiva. Čas od času jim ho rozdávali buď pod rukou, nebo docela oficiálně, nikdo proti tomu nic neměl. Bochníky a housky, preclíky i rohlíky nosil Saša z práce, aby hájil poctivé jméno obyčejného řidiče. Měl bys s Nikou promluvit, ať si najde jinou práci, procedila paní Tamara, zkoumajíc účtenku za fond oprav. Sedí na tom svém nádraží v pokladně, nikam se to nehne a v mateřské jí budou platit almužnu. Mami, jakou práci? Vždyť je v 5. měsíci, nikdo ji teď nevezme, nejistě se zastal Saša manželky. Já přece pracuju, brzy přijdu na novou příměstskou trasu, budou platit víc. A kdo jí bránil odejít dřív? Nedala se Tamara. Už dávno měla zanechat ten cirkus. Mohla jít do potravin. Dělat skladnici nebo na trh prodávat. Všude by si vydělala víc. Moje žena nebude vážit rajčata za pultem ani lézt po krabicích v prašném skladu, namítl Alexandr jemně. Já zlato jsem krabice tahala a po pultech lezla, otočila se Tamara k synovi a založila si ruce v bok a jak vidíš, nezemřela jsem. Saša měl za ta léta na matčino věčné berblání pevnou imunitu. Nepouštěl se s ní do hádek jako otec, zůstával klidný, ale jít proti ní naplno nedokázal. Tak vyrůstal jako realistický člověk, který věděl, že na dobré vzdělání neměl hlavu a rodiče neměli peníze. Po škole tedy kluk odsloužil armádu na vrátnici, po návratu s bídou dostudoval obor mechanik motorista na vyšší odborné škole. Nějaký čas pracoval u otcova známého v autoservisu a později se šťastnou náhodou dostal jako řidič do pekárny a od té doby se tam uchytil na teplém místě. S dívkami to Alexanderovi příliš nešlo. Krátké románky se občas objevily, ale nic dlouhého z toho nikdy nebylo. A není těžké uhodnout proč. Tamara Jurjevna měla ke všemu postoj ani sama nejím, ani jinému nedám. Syn byl chvíli v nemilosti, pak ho nutně potřebovala, aby ji někam odvezl, pak ho sprdla jako malého kluka a pak ho zase prosila o pomoc. Takový stav věcí žádná slečna nevydržela a Alexandr logicky zůstával sám. O vlastním bydlení ani nesnil. Ceny novostaveb byly tak astronomické, že to vyvolávalo jen vzteklé pobouření. Nikdy by na ně nenašetřil. A jak se to vezme, bydlet u rodičů sice nebylo nijak reprezentativní, ale za to pohodlné. Jídlo hotové, doma uklizeno, jen to maminčino věčné remcání kazilo celkový obraz. Jenže to tu bylo vždycky. Tamara si syna přeměřila přísným, pátravým pohledem, jako by hledala další záminku, k čemu se přichytit. Jenže tentokrát naschvál nenašla vůbec nic. Sama už dávno sněla o tom, že se z téhle bytové klece odstěhují do prostorného domu, ale roky ubíhaly a příležitosti se neobjevovaly. Tka jí zanechala jen pokoj v komunálním bytě. Peníze z jeho prodeje tehdy padly na rekonstrukci téhle dvougarsonky a na synovu svatbu. Ať byla Tamara jakkoliv puntičkářská a malicherná, před sousedy a známými se znemožnit nehodlala. Proto svatební slavnost proběhla tak, jak se sluší, tradičně a slavnostně. Svatba dozvučela a spolu se cinkotem skleníček odnesla i Tamarin jediný, iluzorní šanci na stěhování. V té době už žádná další nebyla. V kuchyni se nesměle objevil Stanislav Sergejevič, pozdravil syna a začal si na plotně v malém hrnku ohřívat 2 naběráky zelňačky. Přitom si ulomil kus čerstvé housky a sypajíc drobky po celé lince ji hladově soukal do sebe. Slavo! Vypískla okamžitě paní Tamara.
Včera jsem teprve vysávala. Z větve za oknem s hlasitým šumem vzlétlo hejno vrabců. Stanislav Sergejevič leknutím věkl a nejistě se zadíval na manželku. Alexandr vzal zbytek zachráněného chleba, zabalil ho do sáčku a uložil do chlebníku. Na rodičovské šarvátky byl zvyklý, přesněji řečeno, na matčiny každodenní útoky na otce. Tamara byla posedlá čistotou a od všech v domě vyžadovala naprostý pořádek, stačilo vidět neuklizenou vidličku nebo, nedej bože, drobky na ubruse a okamžitě vybuchla. Alexandr v duchu děkoval osudu, že je Nika tak čistotná. Z toho dokonce kryla nenápadně smetla drobky z linky nebo opláchla hrnek po jejich nočních čajích. Do Stanislava Sergejeviče přiletěl kuchyňský ručník. Za doprovodu manželčiných nadávek popadl nedohřátou polévku v hrnku a prchl na balkon, tak stihl vzít i lžíci. Alexandr, jak měl ve zvyku, jen lehce zavrtěl hlavou a odešel do pokoje. Vzi měl jít vyzvednout Veroniku z práce. Jestli se dnes zdržela, znamenalo to, že někoho zastupovala. Srpen přináší městu pozdní západy slunce a těsně před nimi i ten zvláštní jantarový svit doznívajícího dne. Tu dobu vrhají stromy a domy dlouhé, pomalu se sunoucí stíny a umělce přepadá inspirace. Tu dobu se po alejích vydávají na procházku důchodci a zamilované dvojice si dávají schůzky na otevřených terasách kaváren. Právě v tu dobu se Veronika vracela domů. Cestou pozorujíc okolní svět. Dívku se staženými vlasy v bílé halence a modré sukni by člověk snadno považoval za školačku nebo studentku. Ve skutečnosti Veronika jen dodržovala pracovní dress code. A komu na tom vůbec záleží, když celou směnu sedíš za sklem a cestující tě vidí maximálně po pás? Otázka ryze retorická. Veronika se posadila na lavičku v aleji a vytáhla z kabelky láhev s vodou. Od začátku těhotenství pila neustále a nosila s sebou zásoby tekutin. Zhlédla k růžovým oblakům, do nichž se uložilo zapadající slunce. Vždycky se snažila vidět v životě to dobré, ať byl ten život někdy jakkoliv podivný a pichlavý. Vyrostla tady ve městě v malinkém bytě na okraji, kde žila s maminkou a později i s mladším bratrem. Otce nepoznala. Rodiče se rozešli, když jí byl sotva rok. Maminka o tom mluvit nechtěla a Veronika se neodvažovala ptát. Později se objevil mamčin nový partner a Veronice přibyl bráška Miška. Žili skromně, těsně, ale přátelsky. Už tehdy Veronika pochopila, že když bude člověk všude vidět jen špatné, brzy se z toho zblázní. No a co, že je byt malý? Aspoň máš všechno po ruce. Maminka hodně pracovala, aby uživila rodinu, nejdřív v tiskárně u balicího stroje, potom v konzervárně, občas si přivydělávala jako pečovatelka nebo chůva o víkendech. Žádná práce není hanba, když ji děláš srdcem, říkávala dceři, když na malé kuchyňce zavírala víčka domácích kompotů. Si Veronika zapamatovala to hlavní. Člověk může být dobrý bez ohledu na to, kde žije, čím se živí a co kolem sebe vidí. A tak se už od malička snažila mamince ve všem pomáhat. Nežili sice v hojnosti, ale v lásce a harmonii. Veronika se naučila vážit si drobností bonbonu od sousedky, kytice narychlo utržených květin z cizího záhonu od bratra, motýla, který jí sedl na rameno. A také celý život tajně očekávala dárky osudu. Dětská víra v zázraky u ní zakotvila tak pevně, že ji neopustila ani v dospělosti. Kousek té dětské bezprostřednosti ji ostatně svedl i s manželem Sašou dohromady. Kvůli té své povaze ji ve škole považovali za podivínku, ale Veronika si na to tak zvykla, že ji cizí názory nechávali chladnou. Šťastný člověk se o jiné názory nestará. A Nika měla i svůj velký sen najít svého prince, ne však na bílém koni, ale takového, za kterým by stála jako za kamennou zdí. Zpočátku se jí Saša přesně takovým zdál, vysoký, širokoramenný, laskavý. Zvedal ji do vzduchu jako pírko a při každém setkání ji rozmazloval sladkým pečivem. A když ji požádal o ruku, Nika zářila štěstím. V té chvíli ji ani trochu neznepokojovala představa života s manželovými rodiči. Naopak. U maminky doma měla jen malý koutek a tady budou mít se Sašou vlastní pokoj s postelí, skříní, televizí a možností zavřít se a být spolu, jak dlouho budou chtít. Na svatbu si Nika oblékla bohaté šaty a v matrice dokonce plakala. Všechno bylo jako v jejich milovaných pohádkách, krásný sál, spousta hostů, gratulace, tanec.
Jenže uplynulo trochu času a ještě jedna pohádková postava se vtělila do jejího života, zlá macecha. Svokyni sice před svatbou znala jen zlehka a tehdy jí připadala jen přísná a rázná. Jak moc se spletla! Během jediného roku soužití Nika pochopila, že matka jejího muže je skutečná symetrika a ani vrozený optimismus už nestačil proti tomuto tyrannosaurovi, který ji denně čekal v novém domě. Jednou se Veronika opatrně zmínila o možnosti odstěhovat se do podnájmu, ale Saša jen rozhodně mávl rukama. Nik, nájmy jsou dneska šílené a co když se narodí dítě? Budeme žvíkat suchary a zapíjet je vodou, jen abychom přežili, přesvědčoval ji. A stalo se, brzy Veronika zjistila, že je v jiném stavu. Na jednu stranu měla radost, na druhou si povzdechla, protože si dokázala představit, jak se po narození miminka to domácí šílenství jen vystupňuje. Saša byl z těhotenství nadšený a snažil se v práci vyjednat další trasy, aby něco našetřil. A sama Veronika pochopila, že měnit práci už nestihne a musí se spokojit s malou mateřskou. Někdy se jí zdávalo, že žije ve velkém domě s vysokým stropem a večer vychází na verandu dívat se na západ slunce. Ale to byly jen sny, které mizely s ránem. V dálce na aleji se objevila známá silueta manžela. Saša k ní přiběhl, objal ji a vzal jí tašku. Začaly obvyklé rozhovory o zdravotním stavu, náladě a uplynulém dni. Veronika odpovídala, ale v pozadí měla pocit, že všechno to jen zakrývá něco důležitého, nějaký hluboký problém, který se oba bojí vytáhnout na světlo. A každý znal jméno toho problému. Když se vrátili domů, bylo v bytě ticho. Paní Tamara sledovala televizi, soudě podle zvuků vycházejících spod zavřených dveří. Máš hlad? Zeptal se Saša a pomáhal ženě zout boty. No, moc, přiznala Nika. Vešli do kuchyně. Saša otevřel lednici a zklamaně zamlaskal. Vypadá to, že táta snědl všechen boršč. Skočím do obchodu a rychle něco koupím, vždyť ty jíš za 2 a tady by to nestačilo ani pro jednoho, řekl trochu proviněle a podíval se na ní. Dobře, jdi a pak spolu něco uvaříme, usmála se Veronika. Saša hned zase skočil do tenisek, popadl peněženku a vyrazil. Veronice v břiše vyhladověle zakručelo. V ústech se objevil ten nepříjemný pachuť, jaký vzniká, když člověk dlouho nejí. Já přešla k umyvadlu, umyla si ruce, postavila na sporák konvici a ještě jednou nakoukla do lednice. Věděla, že dobroty se v domě nikdy dlouho neohřály. To bývalo i u nich s matkou známý obrázek. Chlad lednice se odrazil v ponuré podívané. Slenice nakládaných okurek, krabičky s nějakou kaší, syrová vejce ve dveřích, cibule a brambory v zeleninových šuplících. A najednou za sklenicí s okurkami Nika zahlédla pěkný kus doktorského salámu v sáčku. Hlad diktoval vlastní pravidla a tak dívka bez rozmýšlení nález vytáhla. Hrnek čaje, pár pohybů nožem na prkenku a už byly hotové 2 strašně nezdravé, ale tak lahodné sendviče z bílého chleba s máslem a salámem. Takové jí maminka obvykle chystala do školy na svačinu. Sendviče ji i teď přenesly do dětských vzpomínek. Blaženě je žvíkala a zapíjela vonavým čajem. Z toho snění ji vytrhl jedovatý hlas tchyně. Salám jsem nekupovala a lednici otevíráš častěji než já. Je potřeba se zeptat, než si něco vezmeš. Veronika se málem udusila, tak náhle to přišlo. Ale vždyť žijeme v jednom domě, pokusila se bránit. V jedné rodině je všechno společné. A proč si tedy, zlato, nebereš mojí zubní kartáček? Nebo nenosíš tchánovi ponožky? Paní Tamara ji znovu bolestivě kousla slovem. Je to přece společné, tak proč vybírat? Veronika nenašla, co odpovědět. Ale soustojí po těch slovech už neklouzalo do krku. Položila sendvič do sáčku a vrátila ho do lednice. Paní Tamara, pozorujíc, jak se snacha stáhla, přímo blažila vlastní mocí v bytě. Když se Sáša vrátil z obchodu, kuchyň už byla prázdná. Našel manželku s knížkou v pokoji. Nabídl jí ovoce, usmažil omeletu a topinky. Veronika neodmítla jídlo, ale byla nějak tichá a málo hovorná. Vyptávat se jí Sáša nezačal. Usnula mu na rameni při sledování filmu. Už ji opatrně přikryl dekou s tím, že ráno je moudřejší večera a zítra bude zase dobře.
Paní Tamara se vracela z práce dřív než ostatní. Obvykle byla doma už kolem 4. A poslední dobou jí v hlavě pořád vrtalo, jak budou žít. Se narodí dítě. Vnoučata Tamara chtěla, vždyť sama popohnala syna, aby si našel ženu, jen chtěla po svém, jako pes na seně, aby vnoučata byla, ale někde tam daleko a hlavně, aby nenarušila její ustálený řád. V současné situaci to ale nevypadalo reálně. A zvyklá na kontrolu, ticho, čistotu a pořádek, si s hrůzou představovala, v co se její život promění s příchodem synova prvorozeného. Zároveň si vybavovala vlastní roky raného mateřství a skřivila se. Ty vzpomínky jí nepřinášely ani špetku radosti. Možnosti byly 2: pokusit se syna se snachou vystrkat do nájmu, nebo je rozhádat tak, aby snacha s novorozeným sama odjela k příbuzným. Tamara zapřemýšlela a došla k závěru, že druhá varianta je lepší. Sáša přece umí pomoct se zátěží, může ji někam odvést firemním autem, pravidelně nosí čerstvý chléb zadarmo a snacha? Ta jen vyprazdňuje lednici a chodí do práce pro parádu. Rozhodnuto. Syn potřebuje nevěstu s pořádným věnem, netule chudinku z nepovedené rodinky a se starým harampádím. Synovi city a jiná duchovní hloupost Tamaru příliš nevzrušovaly. Nějak se s tím popere, už není malý. Naotevřela dveře, vešla do předsíně a položila tašky s nákupem na taburet. Plán měla v úmyslu spustit ještě dnes. Čím dřív snacha byt opustí, tím dřív se vrátí klid a pořádek, který v království Tamary Jurjevny vždy panoval. Dneska Nika nikoho nezastupovala a proto skončila taky dřív. Už ráno si v zeleninové prodejně u nádraží všimla velkých šťavnatých broskví, ale koupit je nestihla, spěchala. A celý den si jíčkala naději, že do konce pracovní doby ještě zůstanou. A nenadarmo. Už z dálky zahlédla, že v košíku leží jen 3 šťavnaté plody. Dívka téměř přiběhla k prodejně a bez smlouvání si už chtěla vzít vytouženou pochoutku, když na ní někdo zavolal. Veroniko, počkejte, prosím. Mladík asi jejího věku mával rukou, patrně ji doháněl už od nádraží. Ká zůstala nechápavě stát u zeleniny, čímž uvedla prodavačku do jistého zmatku. Konečně ji doběhl a pod jejím tázacím pohledem popadal dech. Odkud víte, jak se jmenuju? Zeptala se dívka a pro jistotu sevřela v kapse klíče. Před půl hodinou jste měla na hrudi jmenovku, odpověděl jednoduše. To nebylo těžké si zapamatovat. Veronika zrozpačitela. Opravdu, bylo to až příliš zřejmé. Prosím vás, jen si nemyslete, že jsem nějaký naivní kluk, co se s vámi chtěl seznámit. A už vůbec ne žádný blázen. Mladík to řekl naprosto vážným obličejem. Dívka polkla. Situace byla až příliš nezvyklá. A co tedy ode mě potřebujete? Zeptala se opatrně. Jde o to, že já jsem váš mladší bratr. Mladík trochu zahanbeně sklopil oči. Já mladšího bratra mám a ten vypadá úplně jinak, odpověděla Veronika. To je nějaký žert? Skrytá kamera? Kde jsou? Nečekaně se rozčílila a začala se rozhlížet. Ne, zamával rukama. Dovolte, já vám to všechno vysvětlím. Jen si pojďme sednout tam do parku. Bude to dlouhé. Veronika nedůvěřivě zvedla obočí a pak pohlédla na peníze v ruce, které pořád držela. Dobře, jen to dokončím, kývla směrem k broskvím. Když už měla voňavé plody u sebe a seděla ve stínu kudrnatých lip na aleji opodál, mladík se konečně představil. Jmenuju se Denis a tykej mi. Jsme přece tak nějak vrstevníci. A možná i příbuzní. I když to poslední je zatím s otazníkem. Vika si ho letmo prohlédla. Něco v jeho vzhledu se dotklo hluboko ukrytých strun její duše. Bylo to až nepříjemně povědomé, jako dávný pocit z dětství. Denis se nadechl a začal vyprávět. Veronika ho poslouchala a čím dál víc v ní klíčily rozporuplné emoce. Otec a matka Veroniky se rozešli kvůli jeho nevěře. Odešel k ženě, která otěhotněla s Denisem. S ní si založil novou rodinu, rozjel podnikání a koupil velký dům na předměstí se zahradou a úrodnou půdou.
15 let žil šťastně a pak se na něj jakoby vysypalo celé vědro neštěstí. Nemoci a smrt příbuzných. Ukradené auto, společník ho podrazil o velké peníze. A smůla pokračovala dalších 9 let. Když rakovinou onemocněla a zemřela jeho milovaná žena, matka Denise, muž to nevydržel a hledal útěchu v kostele. A právě u něj potkal slepou vědmu, která mu odhalila tajemství všech těch ran. Své dítě jsi nechal v bídě a ženu, co ti ho dala, jsi zradil. Proto jsi přivolal utrpení a budeš se trápit, dokud neodčiníš vinu, šeptala, přehrabujíc se v jantarových korálcích. Chceš-li odejít na onen svět v pokoji, rozděl vše, co jsi získal, rovným dílem mezi své 2 pokrevní děti. Já ale na onen svět ještě nechci, bránil se muž. Tvoje vůle tu nehraje roli, zachraplala vědma a zasmála se. Ustoupil a rychle od ní utekl. Ale slova se mu zarývala hluboko do mysli. A když brzy poté našel svou ženu jedno zimní ráno mrtvou, seděl nad ní dlouhou dobu a hned po pohřbu sepsal závěť. Počkej, zastavila ho Nika gestem. A jak vůbec zjistil, kde jsem a jak žiju? Táta nás přece opustil, když jsem byla ještě úplné miminko. Nevím, pokrčil rameny Denis. Otec byl váženým člověkem a měl na mnoha místech užitečné kontakty. Právě on mi řekl, jak tě najít. Chceš tím říct? Já teprve teď pochopila, proč ji bratr našel. No, potvrdil Denis její myšlenku s lehkou melancholií. Od jeho smrti uplynulo půl roku. Musíme vstoupit do dědictví, sestro. Veronika úplně strnula a zadívala se prázdným pohledem do bezstarostného srpnového dne. Otec, bratr, vědma, dědictví. Tolik událostí najednou v jejím životě ještě nikdy nebylo. Jako kdyby někdo prudce protočil napnutou filmovou pásku a ta se svištěním před očima diváků promítla své záběry. Nikole se zatočila hlava. Jsi v pořádku? Denis ji zachytil, když se zapotácela. A teprve teď si všiml bříška pod volnou halenkou. Jo, jen se mi udělalo špatně. Hned to přejde. Veronika sáhla do kabelky po láhvi s vodou. Pošlu tě domů taxíkem, řekl Denis rozhodně. V klidu si to promyslíš, vstřebáš. A za týden se sejdeme a probereme to. Platí? Významně kývl směrem k jejímu břichu. V tvém stavu není dobré se nervovat. Kdybych měl dnes auto, odvezl bych tě sám. Veronika souhlasila. Co jiného jí také zbývalo? Všechno se zdálo až příliš neuvěřitelné. Jediné věděla jistě, nesmí o tom říct manželovi, natož jeho rodině. Musí přemýšlet vlastní hlavou. Nebo se snad poradit s mámou. Neděli v bytě nikdo neměl rád, všichni zůstávali doma a čas od času vypukaly drobné domácí války, v nichž samozřejmě hlavní velitelkou byla paní Tamara. Její vojsko sídlilo v kuchyni a vybíralo mentální daň z každého. Kdo vstoupil do jejich doupěte? Ké se rozespale protáhla v posteli a nenahmatala vedle sebe Sašu. Manžel byl zvyklý vstávat brzy a přitom ji nebudil, jen po sobě zavřel dveře, aby ji ranní hluk nerušil. Ráno ji většinou trápila žízeň, typická pro druhý trimestr. Ještě jednou se protáhla, vstala, oblékla domácí tričko, pohodlné šortky a tiše vyšla do chodby směrem tam, kam ráno chodí každý, do koupelny. Tvoje ženuška, Sašo, jí čím dál víc, ozval se z kuchyně tlumený hlas tchyně. A my přece nejsme milionáři. Sama skoro nic do lednice nekupuje, ale když se má spát, je první. Mami je těhotná, má jíst hodně, odpověděl Saša unaveně a cinknul lžičkou o hrnek s čajem. Já instinktivně stuhla za rohem. Dobře věděla, že tchyně ji ráda pomlouvá, ale slyšet to naživo. To bylo poprvé. Když chce hodně jíst, tak ať si to kupuje sama. Si zvykla ujídat cizí dobroty a pak tam naspat nějaké bláto místo normálního jídla, nedala se paní Tamara. Nedávno jsem koupila drahou, vybranou stoličnou šunku na salát, schovala jsem ji schválně. A ona ji našla a hned si začala dělat chlebíčky, nestyda. Veronika cítila, jak v ní současně vře vztek a roste pocit trapnosti, a to ne za sebe, ale za manžela, který to od matky spolkne a neřekne ani slovo na její obranu. Zlost ji nebrala jen z obvinění, ta byla naprosto nesmyslná. Nakupovala stejné množství potravin jako ostatní.
Jenže čerstvé bylinky, ovoce, zeleninu, kvalitní obiloviny a ryby tchyně nepovažovala za jídlo. Pro ní byla jídlem šunka, sýr, konzervy, brambory, majonéza, tučné maso, těstoviny a sladkosti. Poslouchat ten nesmysl dál Veronika nehodlala. Ale pochopila jedno, Saša se své matky bojí a svou ženu před ní neochrání. A co potom s dítětem? Do této myšlenky se raději neponořovala. Už teď bylo až příliš jasné, že o dědictví a zesnulém otci se v téhle rodině nesmí dozvědět vůbec nikdo. Představila si, jak by paní Tamara hltavě natáhla ruce k takovým vyhlídkám a otřásla se. Ale ne. Tohle je život její Veroničin. Její a jejího dítěte, které by nemělo vyrůstat v takové atmosféře malichernosti a věčného napětí. Sklouzla do koupelny, úmyslně hlasitě zadupala patami po linoleu. Hlasy v kuchyni stichly a brzy stočily řeč jinam. Dívka se omyla a rozhodla se hned odjet do rodného bytu. Jít do kuchyně na snídani neměla vůbec chuť. O půl hodiny později si už Nika pečlivě obouvala boty, sedíc na taburetu v předsíni. Kam jdeš? Překvapený Saša vyhlédl z chodby. K mámě. Dlouho jsem tam nebyla. Zastavím se na čaj, odpověděla dívka. Mám tě svést? Nabídl manžel. Nechci se nadechnout čerstvého vzduchu. Já si udržela neutrální výraz. Manžel v ní začínal vyvolávat soucit i podráždění zároveň. Při všech svých kladech jeho život pod matčiným podpatkem po 30 tyto klady dokonale vymazal. Saša rozpačitě pokrčil rameny, poprosil ji, aby zavolala, kdyby něco, a vyprovodil ženu. Byt, kde Nika prožila dětství, ji přivítal známou vůní maminčiných retro parfémů s konvalinkou a tlumenou žárovkou na chodbě. Tak pojď dál, právě jsem napekla pyrošky, dáš si čerstvé. Zavolala z kuchyně Lilia Vasiljevna. Objali se a u šálku čaje s voňavým domácím pečivem, tak odlišným od rohlíků z pekárny, se Veronika odhodlala začít složitý rozhovor. Matka změnila výraz. Když jí dcera pověděla o setkání s Denisem. Lilia Vasiljevna chvíli mlčela, pohrávala si s hrnkem v rukou. A já pořád čekala, kdy se to dozvíš, pronesla, aniž by se Nika podívala do očí. To znamená, že jsi to věděla a nic si mi neřekla? Dívka se překvapeně naklonila dopředu. Ano, věděla. Ale nespěchej mě soudit, žena opatrně zadržela její výpad. Tvůj otec mi loni volal, něco blekotal o vědmě, nějaké kletbě, prosil o odpuštění, jen abych vzala zpět svá slova. A já, dcero, jsem žena hrdá, byť jsem kromě tohohle domu a 2 dětí nic víc nezískala. Lilia Vasiljevna významně přejela pohledem stěny a strop místnosti. Veronika ji poslouchala téměř bez dechu. Odmítla jsem ho, protože spravedlnost musí být. Řekla jsem si, já jsem si vytrpěla, tak ať si teď taky něco vypije on. Teď už chápu, že odpustit se mělo v míru. Let uplynulo hodně, ale staré city si mě v tom rozhovoru znovu podmanily. Trochu viny mám, pokračovala žena. Smrt bych nikomu nepřála určitě. A ty, dcero, udělej, co ti radí duše. Jestli přijmeš dědictví dluhů z dětství bez otce, nebo to vezmeš jako dar osudu, to už je na tobě. Mysli na sebe a na své budoucí dítě. Já ti radit nebudu. Veronika se opřela o opěradlo židle. V hlavě se jí skládaly cihličky budoucí cestičky. Zamýšleně se napila čaje a odložila šálek na desku stolu. Mami, mám ještě jednu otázku. Nika se významně podívala na matku. Lilia Vasiljevna přikývla. Zlobila ses na tátu, že mě nechal bez otce. Ale teď přemýšlím, jestli dělám správně, když to samé zvažuji já, ve vztahu ke svému vlastnímu dítěti. Nejasně a přitom naprosto jasně vyslovila Nika svou myšlenku. Naproti se jemně usmála a povzdechla. Tušila jsem, že v téhle rodině ti nedají klidně žít. Sašenka je dobrý kluk, ale... Ty víš, o jakém ale mluvím. Lilia Vasiljevna pronikavě naklonila hlavu. Veronika přikývla. Něj tady mi nic neporadíš. Marka trochu přimhouřila oči. Ty už máš rozhodnuto. Proč bych ti radila? Lilia Vasiljevna pouze očima vyjádřila plné přijetí dceřina rozhodnutí. Neboj se.
To je hlavní. Já vždycky věděla, že jí matka rozumí beze slov a dokonale cítí nedořečené. Tak nač se trápila pochybnostmi, když i matce už bylo dávno všechno jasné, pokud jde o její manželství se Saškou. Veronika si prohlížela interiér kavárny. Se Sašou si jen velmi zřídka dopřáli návštěvu podobných míst jen tak pro radost. Utrácet spoustu peněz za jednu večeři si jejich rodina nemohla dovolit. Dnes tu však dívka byla kvůli rozhovoru s bratrem, který sám navrhl setkání v důstojnějším prostředí. Takže souhlasíš, když tu dnes sedíš? Zeptal se Denis po pozdravu. Myslím, že by bylo hloupé od něčeho takového odmítat, ušklíbla se Veronika. Číšník předně postavil 2 sklenice vonavého ovocného nápoje a malý dezert. Říkal jsem si, že káva těhotným moc neprospívá a sladké naopak zvedá náladu, okomentoval Denis svůj malý dárek. A taky přece můžu pohostit vlastní sestru. Veronika se usmála. Bylo jí příjemné cítit péči, nečekanou, ale od blízkého člověka. Navrhuju obejít se bez ceremonií a dlouhých úvodů, začal Denis věcně. Přivezla jsi dokumenty, které jsem vypsal ve zprávě? Ano, tady, zkontroluj. Já vytáhla z kabelky složku s papíry. Zatímco Denis studoval obsah, Veroniku napadla otázka. Řekni. Proč ses rozhodl podělit o dědictví? Mohli si to přece zamlčet nebo zařídit tak, abych nedostala nic. Velmi dobrá otázka, odpověděl, aniž odtrhl oči od papírů. Můžeš si myslet, že jsem blázen, ale viděl jsem, jak otec trpěl, hlavně poslední 2 roky. Chci dopadnout stejně jen proto, že mě někdo ukřivděný prokleje. Kromě toho já už svoje bydlení mám, hezký byt tady ve městě. Otec ho koupil dopředu, když mi ještě nebylo ani 18. Že mě zajímá maximálně část peněz z prodeje, jestli se rozhodneš dům prodat. Investoval bych je do otcovy firmy. Veronika se uklidnila. Denis složil všechny dokumenty zpět. Když si pospíšíme, dnes zvládneme velkou část papírování. Ukázal výrazně na auto zaparkované pod okny kavárny. Ano, už dojídám. Veronika rozpačitě začala pojídat dezert malou vidličkou. Denis se zasmál. Ale no tak, nespěchej. Na dobroty musí být vždycky čas. Mávnul na číšníka, aby zaplatil. O 15 minut později už společně vycházeli ven a nastupovali do Denisova auta. A právě to pozorovala jistá osoba, která se nešťastnou náhodou ocitla poblíž. Věděla jsem, že ta holka je mrcha. Pochválila se paní Tamara, jako by to byla její nejlepší intuice. Nejenže žere jak slon, ale ještě si našla milence. No to mě podrž. Tak to může být i dítě jeho? Tak a dost, já ji od mého Sašenky určitě utrhnu. Namálem vzplála vzteky, stála na opačné straně ulice a sledovala auto se snachou a neznámým mladíkem. Musela spěchat domů, aby snachu patřičně přivítala. Ale spěchala marně. Veronika se dostala domů až večer. A Saša ani Stanislav Sergejevič tam také nebyli. Ti 2 odjeli vydělávat si bokem, pomáhali známým se stěhováním, vláčeli skříně, postele a noční stolky. Když se v předsíni ozvalo šramocení, paní Tamara se připravila vyrazit z pokoje a zavalit snachu sprškou spravedlivého hněvu. V hlavě si už přehrávala své námitky a trénovala nejostřejší fráze před zrcadlovými dveřmi skříně. Rozpárat lidi na kusy, to bylo pro starou barblu z domovního výboru to nejmilejší zaměstnání. Ale náhle zaslechla větu, která jí zastavila už zvednutou nohu k prvnímu kroku. No, unavená jsem, mluvila Veronika do telefonu. Ale to nic, těhotenství není nemoc. Některé ženské zvedají v posilovně činky a já mám jen tátovo dědictví. Neboj se a za ovoce děkuju. Paní Tamara nastražila uši ještě víc. Její tvář okamžitě vyměnila připravený šklep nadávek za liščí, chamtivý výraz. Protože někde v temnotě se rozsvítilo to nejmilovanější světýlko zisku. A tak já se přestěhuju do toho děděného domu a budu si pěstovat sama. No, ohledně další schůzky budu čekat na tvůj signál. Dobře, zatím. Vika ukončila hovor a konečně si začala zouvat sandály. Paní Tamara pochopila, že dá teď najevo své skutečné emoce v žádném případě.
A její chamtivá, vždy ve střehu stojící fantazie jí okamžitě promítla velký dům se zahradou, pozemkem a hromadou peněz. Tak, tady je to. Šance zařídit si pohodlný život k důchodu. Stačí jen ukecat tu naivní těhotnou husu a udělat všechno přesně tak, jak to vyhovuje jí Tamaře. A čertvem toho milence, kdo to vůbec je. Ať si nevěsta dělá, co chce do chvíle, než dům dostane. Veronika si unaveně povzdechla, opatrně nakoukla do kuchyně a pak do obýváku. V křesle tam, hlasitě odfukujíc, dřímala tchyně s časopisem v ruce. Dívka si úlevně oddechla. Proč nejíš kuře? Zeptala se paní Tamara přísně od stolu. Vezmi si ještě kousek. Je domácí, ne nějaký fabrikový brojler. Mám to po známosti. Pod ohromenými pohledy celé rodiny položila Tamara na Veroničin talíř šťavnatý kousek kuřecí paličky, lesknoucí se v omáčce. Veronika na něj tupě zírala, jako by jí na talíř položili kus sjeté pneumatiky. Tak podivná a nepatřičná ta náhlá péče působila. A co tak koukáte? Tamara na okamžik šlehla po všech svým starým, ostrým pohledem, ale rychle ho zase schovala. Mně tu roste vnuk, jestli jste si nevšimli. V naprostém tichu proběhl zbytek večeře. Což bylo samo o sobě nonsens. Obvykle totiž paní Tamara u stolu drbala, berblala a ostatní se snažili vypnout sluch, aby ten proud negativity nevsákli. Od druhé schůzky s Denisem uplynul týden. Zbývala poslední fáze dědického řízení. Nabídl sestře, že spolu zajedou podívat se na to, co má brzy vlastnit. Veronika neodmítla, ale musela vymyslet neprůstřelnou záminku, proč nebude v neděli doma. Přemýšlela nad tím dlouho, ale nic nevymyslela. Osud to vyřešil za ni. Kolegyňka ji požádala o záskok příští týden a sama byla ochotná vzít směnu za Niku. V bytě se Veronika snažila chovat jako obvykle a ničím neprozrazovat, co se v jejím životě právě děje. Saša byl jako vždy starostlivý. Ale zároveň trochu odtažitý, kdykoliv šlo o něco mimo jeho komfortní zónu. Stanislav Sergejevič buď spal u televize, nebo chodil po brigádách. Byl téměř neviditelný, občas se jen v chodbě myhla jeho prořídnutá hlava. Ale paní Tamara, jako by si vyměnila mozkovou desku. Najednou byla nezvykle vstřícná, zdvořilá a uctivá k Veronice. Zajímala se o její zdraví, náladu, stravu. Jenže vypadalo to, jako když se slon snaží nasoukat do baletní tutu sukně neohrabaně a křičovitě. Bylo zjevné, že tchyně si sama sobě šlape po krku, ale z nějakého důvodu to vydrží. Že by v Tamaře Jurjevně náhle procitla vřelá láska k budoucímu vnukovi? Mu Veronika nevěřila ani na vteřinu. A možnost, že by se tchyně dozvěděla o dědictví, okamžitě zavrhla. Od koho by se to dozvěděla? Sašo, co se to s tvojí matkou děje? Zeptala se po večeři muže. S takovým úsměvem jako dneska se ani polikat nedá. Připomíná mi stepfordskou paničku, jinak to nevidím. Saša na pár vteřin zamrzl, vybavující přirovnání, ale pak řekl, taky se divím, ale jsem rád, že se vám vztah zlepšuje. No jistě, ještě aby ne. A aspoň nemusí každý den polikat její jedovaté poznámky o mé osobě, blesklonice hlavou. Nahlas ale moudře mlčela. Další den se Veronika setkala s bratrem na smluveném místě a vyrazili na adresu. Dům otce se nacházel v opačné části města. Hluboko v soukromé zástavbě s krásnými a upravenými dvorky. Veronice dokonce uniklo překvapené když auto zastavilo právě u jednoho z nich. No ano, je to tady, zažertoval Denis, když si všiml jejího udiveného pohledu. Před Veronikou se objevil úhledný dvoupatrový dům ze světlých cihel, obehnaný stejným plotem s krásnými kovanými mřížemi. U plotu se rozprostíral pečlivě udržovaný trávník s keříky a malými stromky. Za brankou vedlo několik cestiček dlážděných nažloutlými dlaždicemi, byla tam bujná květinová záhonová výsadba a břečťan, který se dekorativně pnul po fasádě až k balkonu v druhém patře. Páni, ty jsi neříkal, že jste žili v opravdovém zámečku? Řekla Veronika obdivně a trochu nejistě přejela rukou po cihlách domu. Ty ses neptala, pokrčil Denis rameny. Nevypadá to, že by tu nikdo nebydlel, poznamenala dívka. Všechno je tak upravené a opečovávané.
Poprosil jsem jednu ze sousedek, aby tu za symbolickou částku udržovala pořádek, vysvětlil Dennis. Chci, aby to zarostlo. I když už dlouho žiju jinde, vzpomínky na dětství jsou mi tady drahé. Tata tenhle sad vysadil, když hledal klid po všech těch nesnázích, které na něj dopadly. Pamatuju si, jak sázel stromy, zaléval květiny. Budu strašně rád, když jeho práci alespoň z části zachováš. Pokud se rozhodneš dům neprodat. To by mě ani nenapadlo něco vytrávat nebo měnit zvenku, přiznala Nika upřímně a s nadšením. Současně ji ale začal hlodat podivný pocit, vina za to, že se s tím člověkem za celý život téměř neviděla. Dennis ji ještě dlouho prováděl po domě, vyprávěl, jak ho stavěli a zařizovali, a Veronice před očima ubíhal život cizí rodiny, jako by to byla ona, kdo bosý běhal po huňatých kobercích, kdo usínal v obětí milovaného psího mazlíčka, kdo sedával večer otci na klíně. Hej, co je? Všechno v pořádku? Všiml si Dennis jejich slz v očích. Ano? Vlastně ne. Jen. Strašně moc mi chyběl celý život. A já si to uvědomila až teď, vypravila ze sebe Veronika předývaně, utírajíc slzy. Přitiskla se bratrovi k hrudi, Dennis objal starší sestru a jemně ji pohladil po zádech. Chtěl s tebou být v kontaktu, dokud jsi byla malá, ale tvoje máma mu to zakázala. A pak to vzdal. Vůbec nepřijala peníze na výživné. Tvoje máma je velmi hrdá žena, řekl Dennis. Nikol, teď už chápu, proč poslechl tu věštkyni. Dlouho si povídali v tom velkém prázdném domě, dokonce si dali čaj ze zásob, které tam nechala sousedka. Veronice připadalo, že v její duši konečně zapadl poslední dílek zapomenuté skládačky. Tak pojď, zavezu tě domů. Proč se tak ošíváš? Podíval se na ní Dennis s údivem. Když sestra vrtěla hlavou. Co je to za tajnosti madridského dvora? Veronika zaváhala, nevěděla, jak srozumitelně vysvětlit, co cítí. Dennis nespěchal, jen se na ní pozorně díval. Auto se líně proplétalo městskými ulicemi a zastavovalo na semaforech. Chci, aby rodina mého manžela věděla o dědictví. Ani o tobě, vyslovila konečně jasně svou myšlenku. Jsem si vzala ne toho člověka. Dennis mlčel, ale chápavě přikývl. A Veronika se rozmluvila o bezpáteřnosti manžela, o tyranii tchyně, o tom, že se cítí jako pták v kleci, o strachu z toho zůstat s malým dítětem v té rodině. A sama s miminkem ve velkém domě se nebojíš? Pozvedl bratr obočí. To je pořád lepší, než snášet každodenní výtky, že jsem snědla oplátek salámu víc, uzavřela Veronika prudce. Víš, nad čím jsem přemýšlel? Řekl Dennis nečekaně. Nechám ten dům celý tobě. Mně bohatě stačí tátův podnik a moje byt. Stejně bys firmu řídit nemohla, když o prodeji nic nevíš, a já se v tom pohybuju od puberty. Myslím, že takový rozdělení je fér a spravedlivé pro všechny. Samozřejmě Nika málem začala koktat překvapením. Už tak jsem ti byla vděčná a teď vůbec nevím, co říct. Ale prosím tě, hloupost, mávl Dennis zkušeně rukou. Dvakrát mě pozvi na pyrošky nebo boršč a jsme si kvit. Veronika se zasmála. Přikývla bratrovi. Všechny její smyšlené strachy se jí v tu chvíli zdály dětské a nesmyslné. Jen ten poslední zbývalo překonat, vymyslet, jak utéct z doupěte dravce. Paní Tamara prudce přibouchla přepážkové okénko přímo před dalším návštěvníkem, který chtěl zaplatit účty. Přestávka, hotovo, čekejte, zaburácela na staršího muže, jenž zmateně strnul s papíry v rukou. Chodí sem jak domů a my tu, hladoví, nevyspaní, máme obsluhovat každý den, bručela Tamara a dupala do směšné náhražky kuchyňky v domovní správě. Kuchyní se to dalo nazvat jen s velkou dávkou fantazie. Z vybavení tam byla jen mikrovlenka a konvice. Ani lednice nezůstala. Někdejší poctivá sovětská biruša byla pod záminkou opravy odnesena místními podnikavci. Na záminku se brzy zapomnělo a lednice zakotvila na chatě jedné ze zaměstnankyň. Pak se dlouho nadávalo, ale chuť skládat se na novou lednici nebo skříň neměl nikdo a vydobít ji z byrokratického systému komunálních služeb bylo nereálné. Tak pracovnice správy uchovávaly svoje jednoduché jídlo v zimě na parapetu a v létě v nejchladnějším koutě místnosti.
Pravda, čas od času někomu stejně něco zasmrádlo a tehdy kuchyňou prostoupil nelibý pach zkaženého kuřete nebo skyslého zelí. V obzvlášť špatných případech zápach doplul až k návštěvníkům, kteří nespokojeně krčili nosy a snažili se zjistit zdroj. I dnes to v improvizované kuchyňce zavánělo něčím téměř zkaženým. Se ta Kaťka přitáhla svoje smradlavé karbanátky, zavečela paní Tamara a ušklíbla se. Na sebe kašle, tak ať by aspoň nás ušetřila. Vytáhla ze skrýše svůj vlastní oběd, zabalený do alobalu. Ten zabraňoval, aby se jídlo při pokojové teplotě rychle ohřálo a tím pádem i zkazilo. Paní Tamara si v práci bohatě kompenzovala to, že doma se musela kvůli snaše držet. Někdy až tak, že v ní doslova vřelo bez možnosti si pořádně vyhádat nebo sprdnout někoho z domácích. Samozřejmě kromě Veroniky stále občas někdo schytal její nálady. Ale to už nikoho nevzrušovalo, příliš běžné. A Tamara toužila vylévat žluč právě na snachu, jenže kvůli svému vysněnému velkému domu, ne tomu blešímu hnízdu, kde teď žili, si to dovolit nemohla. Co to, Tamarko, zase si hraješ s řízčkem? Zasyčela sladkým tónem její kamarádka Krysa Marina Pavlovna, která právě vešla. Tamara na ní mrzutě šlehla pohledem, ale v zápětí nasadila podobně sladký úsměv. Hraju. A ještě se snažím neumřít udušením. Teď tu pohřbívá něco příšerně páchnoucího. Kývla na kolegynin plastový box na mikrovlnce. Marina okázale sevřela nos a mávla si před ním rukou. A v tu chvíli Tamáře jurjevně bleskla hlavou myšlenka, jak nenápadně. Ale účinně probrat svůj plán, jak získat cizí byt. Marinka byla známá drbna, takže říct jí to přímo bylo nemožné, ale podat to jako příběh někoho jiného? Proč ne? Marino. Začala Tamara. Děti přece mají rodičům pomáhat, že jo? Marinka, která se usadila naproti u úzkého stolku s hrnkem čaje a balíčkem sušenek, se na ní zaujatě podívala. No dejme tomu, že mají, připustila opatrně. To normální děti. Ale jsou i lotři, jako můj Innokenty, jen civí do počítače, po sobě neuklidí, postel si nezastele a o nějaké pořádnější pomoci si můžu tak akorát nechat zdát. Tamara ohrnula nos. Poslouchat o jejím neschopném synovi opravdu nechtěla. Já jsem myslela spíš na něco jiného. Přerušila proud Marinčiných nářků. Jestli dobré děti mají vždycky svým rodičům pomoct, tak by se s nimi měli i o všechno podělit. Vždyť je rodíme, krmíme, dáváme jim napít, stavíme na nohy. A co když se chtějí děti za náš rodičovský účet jen lépe zařídit? Co pak dělat? Sáša zírá do blba nebo schovává výplatu? Marina si podepřela tvář dlaní a dvousmyslně se zadívala na Tamaru. Co to máš za vznešené řeči, paní Tamaro? Proč hned zírá? Na rozhořčeně klepla vidličkou o stůl. A vůbec, co s tím má společného Sáša? Včera jsem koukala na film. No a řekla jsem si tak. Kulturně se povznesu, proberu s duchaplnými lidmi děj. A ty zírala, Sášo? Marina si odfrkla. Tamara se demonstrativně odvrátila a našpulila rty, gesto, které se mnohem víc hodilo k hloupoučké školačce než k pracovnici údržby domů v Letech. Fungovalo to. Marina okamžitě začala sladce omlouvat, podlézat a vyptávat se na film. Hádat se s Tamarou se jí vůbec nechtělo. Tahle symetrika dokázala poštvat proti komukoliv celý kolektiv a ještě celý měsíc pouštět jedovaté poznámky, kdykoliv se jí zachtělo. Tamara si chvíli vychutnávala drobné vítězství a pak spustila, tak já vlastně. K čemu to celé říkám? Dívám. A najednou bác. Zrovna v tom nejlepším vyhodí pojistky. A Sergejevič doma není, aby to spravil, tak jsem zůstala bez filmu. A teď hádej, jak to skončilo. O čem ten film vůbec byl? Zeptala se Marina, naklánějíc se blíž. Tamara se na tu otázku třásla. Tavě ji zhltla a začala převyprávět děj vlastní rodinné historie, jen přestrojené za film. Jména samozřejmě pozměnila, pár detailů přimalovala, ale smysl nechala stejný. A ve chvíli, kdy vyprávěla, jak zaslechla rozhovor o dědictví, to celé vypnulo. Taková škoda.
A název filmu si pro věrohodnost prý ani nepamatovala. Tak si lámu hlavu, jak to asi skončilo. Marina, která zas tak hloupá rozhodně nebyla, pochopila asi v půlce filmu. Co jí Tamara skutečně líčí, ale nedala nic znát. Poslušně kývala jako čínský houpací panáček. Takže tchyně si usmyslela uzmout nečekané dědictví nebohé sirotky? Marina si promnula rty. Napřímo to udělat nemůže, protože vztahy mezi nimi už jsou pokažené, ano? Tamara kývla. Že nejspíš zkusila na tu sirotku zatlačit přes syna, začala Marina uvažovat. Protože jemu přece věří, nevidí v něm žádné nebezpečí a vůbec manželky mají přece poslouchat své muže, ne? Tamara se jen tak udržela, aby neodvkla. Kdyby poslouchala svého manžela, drhla by teď záchody na nádraží nebo v nějaké třetí cenové jídelně. Podle jejich vlastních pozorování Ježek posledních 15 let nevyplodil jedinou konstruktivní myšlenku. Že synáček se stal pákou nátlaku, protáhla Tamara. Chytrý tah. Přesněj to určitě celé provedli, uzavřela Marina. Tamara si polohlasně zamumlala poslední větu, téměř neslyšně, aby jí Marina nerozuměla. Výsledek filmu bude tedy nejspíš takový, pokračovala Marina, že se celá rodinka nakonec nastěhuje do domu nevěsty a budou žít šťastně a bezstarostně. Přece nemůžou udělat špatný konec. To by se nehodilo, rodinné hodnoty se nemají narušovat. I když ve skutečném životě byste sirotky udělali popelku. Kdo by ji rovnou pod nějakou záminkou nechali bydlet ve starém bytě. To tak. Rozhořčila se v duchu Tamara. Já ji teda v mých vlastních metrech rozhodně bydlet nenechám, až se přestěhujeme. To radši pronajmu. Penízky budou kapat. A dobře, zasněla se nahlas, konečně dám výpověď v téhle díře. Tamara se tak zasněla, že se samovolně opřela o opěradlo vyvyklané židle a přivřela oči. V její hlavě už stál velký pozemek, dům s terasou na čajování a drbárny, závistivé pohledy sestry Nataši s manželem, sousedů i všech ostatních. Současně si Tamara v duchu spočítala, že z Veroniky samozřejmě žádná pořádná popelka nebude. Ale někdo přece doma uklízet a vařit musí. Ona sama už se napracovala dost a zasloužila si klid. Lenivé myšlenky jí úplně zamlžily hlavu a tak si ani nevšimla, jak rukou zavadila ohrnek s čajem, který si udělala na začátku oběda. Šálek se hlasitě převrhl a studený už nápojí vydatně pocákal sukni. Ozvala se kletba a šramot. Marina rychle podala kolegyni balíček suchých ubrousků a raději zmizela z pracovní kuchyňky, aby se vyhnula maléru. V rozčilení Tamara klidně uhodila každého, kdo se jí náhodou připletl do cesty. Po návratu domů se Tamara rozhodla neotálet a hned vzít Sašu do parády. Ten byl právě doma a pokoušel se opravit prověšené panty na dveřích do pokoje. Musíme si promluvit, spustila paní Tamara bez okolků a opřela se o zeď za zády syna. Jemnost v jednání s rodinou jí byla cizí. Všechno říkala napřímo. A bylo jí jedno, jestli její výčitky vůči manželovi nebo synovi slyší cizí lidé ve frontě nebo sousedi na balkonech. Není těžké uhodnout, že s takovým přístupem měla rodina Tamary po domě špatnou pověst a nikdo s nimi nedržel přátelství. Stalo se něco? Zeptal se Saša napjatě. Zkušenost říkala, že taková věta od matky nikdy nenese nic dobrého. Tamara chvíli mlčela, pak se vystrčila bokem a pronikavým hlasem pronesla, dědictví se stalo tvé ženušce. A ty o tom ani nevíš. Že? Saša zbledl a upustil šroubovák. Stěžka otázal, Lilia Vasiljevna mi nic neříkala. Jak je to možné? Pche. Odfrkla Tamara, jako by jí místo sladké buchty dali tvrdý suchar. Živá až moc. Ten její tatíček Nikitvé jí odkázal domek. Saša si s úlevou oddechl. Manželovu maminku měl rád, u ní doma bylo vždycky útulno a příjemně, i když skromně. Ni o tom nevěděla, řekl a sedl si na zem. Táta. Ona ho kromě kojeneckého věku vůbec neviděla. Synku, lhát ti nebudu. Vlastníma ušima jsem to slyšela. Tamara teatrálně zatahala sama sebe za uši. Jak o tom štěbetala po telefonu. Jak se přestěhuje do děděného domku a jak si bude žít. Počkej. A proč mi o tom nic neřekla?
Saša si zmateně podrbal zátylek. Tady není o čem přemýšlet, skočila mu do řeči Tamara. Je jasné, že ta holka nechce nic s nikým dělit. Přitom si její muž a my jsme taky rodina. Je to od ní neúcta ke všem. Jak je to možné? Saša těkal pohledem po podlaze a stěně, jako by tam někde ležela odpověď. A ty si s ní musíš promluvit a narvat do té její duté hlavy, že ženská sama si s domem neporadí, tím spíš, když dělá pokladní na nádraží, pokračovala Tamara a začala syna horlivě poštvávat. My se tam všichni přestěhujeme, uděláme si hospodářství, budeme jí pomáhat s dítětem. A tenhle byt si necháme. Táta s Frantou udělají rychlou rekonstrukci, aby to trochu vypadalo, a budeme to pronajímat. Slova matky tekla Sašovi do uší jako opojný potůček. Jenže dno toho potůčku bylo samá bažina, smradlavá a zetlelá. Vyskočil najednou z podlahy, lžeš. Paní Tamara na okamžik stichla, tak náhlá změna synova tónu ji vyvedla z míry. Nebyla zvyklá, že by se jí někdy tak ostře postavil. A? Tak proto se s ní poslední týdny chovala tak mile, došlo Sašovi. A já, naivka, věřil, že si k sobě opravdu najdete cestu. Ale šlo jen o dědické metry. A kdyby šlo? Zasyčela Tamara. Nechceš žít jako člověk? Dvůr? Zahrada, vlastní dům? Za cenu něčích intrik? Ne, díky. A nedostaneš od Niky na dědictví ani centimetr ani ty, ani táta, řekl Alexander a sbíral odvahu snad poprvé v životě. Situace ho zasáhla tak hluboko, že se rozhodl postavit se matce. Niku miloval jen po svém jako květinu, která roste v malém květináči. Tak ty mi chceš odporovat? Rozzuřila se Tamara. Tak víš, ta tvoje ženuška už si dávno našla milence a s ním se producíruje po restauracích. Zřejmě mu už připravuje i místečko v tom děděném domě. A dítě ti pak jednou přinese až na práh. Mlč, dost. Šasi jako malý zacpal uši a v okamžiku vběhl do pokoje. Rána a nedovřenými dveřmi to otřáslo. Zevnitř tiše cvakl závora. Tváře Tamary Jurjevny hořely, i když svého nedosáhla, za to si srovnala synáčka, který si náhle usmyslel, že v jejím bytě má vlastní názor. Veronika se vracela domů v povznesené náladě. Myšlenky na to, že do chvíle, kdy obdrží konečné dokumenty k domu, zbývá jen pár dní, jí hřály víc než letní slunce. U známého vchodu si všimla na jedné z laviček manžela. Bylo to úplně netypické. Saša nikdy nevycházel ven jen proto, aby zabral místo. Jeho výraz byl otažitě ztracený. Dívka k němu přistoupila, pozdravila a opatrně se zeptala, proč jsi tady? Co se stalo? Saša na ní pozvedl smutné oči. V rukou žmoulal nějakou větvičku narychlo ulomenou z nejbližšího keře. Máš milence, je to pravda? Pronesl sklíčeně. Cože? Nika zrychlila. Jaká hloupost? Kde jsi to vzal? Máma říkala. Saša odvrátil oči. Viděla tě s ním v kavárně. Veronika si rychle poskládala události v hlavě a pochopila, co se stalo. Dokonce si s úlevou vydechla, uvědomila si, že je ušetřena ponižující potřeby se obhajovat. Sašo, chápeš, to je můj bratr. Ale nemyšká jiný od otce, začala Nika opatrně. Takže příběh o domu zděděném po otci je taky pravda? Pronesl Saša konkrétně, aniž by mluvil přímo k ní. Teď zase zůstala ohromená Nika. Odkud to víš? To odpovědi se Saša smutně podíval na ní a zároveň kývl směrem k balkonu rodného bytu. Jasné. Veronika si sedla vedle něj. Teď se obrázek skládá. Odkud ta náhlá láska tvojí matky ke mně? Úžasná žena. Chvíli seděli mlčky. Každý si ujasňoval myšlenky. První to udělal Saša. Niko, víš, jak se k tobě chovám? Začal, hledaje slova. Ale stejně se chovám i k mámě, ať je to sebevětší despota. Chápu, že s tím dědictvím ti nedá pokoj. A jestli nezíská, co chce, zkazí nám život i na dálku. Dneska už se mě přes tebe pokusila zatlačit.
Jsem se postavil proti. Něka poslouchala manžela téměř bez dechu. Uvědomila si, že snad poprvé udělal správnou volbu, postavil se na její stranu. A také věděla, kolik ho to stálo. Máma celý život žehrá na náš byt, vždycky toužila po domě. Ale vidíš sama, žijeme skromně a takový luxus si dovolit nemůžeme. A teď takový dar osudu. Samozřejmě, že máma bude ležet třeba i v hrobě na plakato, jen aby ten dům získala. Ale já chci, abys pořád snášela její chování. To se nezmění. A taky nechci, aby naše dítě vyrůstalo s nešťastnou, uštvanou mámou. Ša položil dlaně na její prsty. Musíš odtud odejít a co nejdřív. Pomůžu ti. Ke zpočátku nevěřila vlastním uším. A pak jí po tvářích stekly slzy. Děkuju, pevně objala manžela. Neumíš si představit, co správě udělal. O 3 roky později. Alexandr zastavil u známého dvoupatrového domu. Vždycky ho dlouho pozoroval, než vystoupil a zazvonil. Dům i dvůr pokrýval sníh. Na slunci se třpitil. V keřích poskakovala veselá hejna vrabců. Dnes měla jejich s Nikou dcera, Laila, narozeniny. Od toho nešťastného srpna a rozhovoru u vchodu uplynulo mnoho vody. Útěk vlastní manželky Saša naplánoval tak, aby nikdo nic nepoznal. Když paní Tamara odešla do práce, Veronika spolu s manželem narychlo sbírali věci a pak jako zločinci potichu vynášeli tašky a balíky k Sašovu služebnímu autu. Nejprve ji odvezl k Lile Vasiljevně a potom společně s Denisem pomohl přesunout věci do zděděného domu. Veronika si ani neuměla představit, co se dělo s Tamarou Jurjevnou, když se dozvěděla o jejím útěku. Šamočel, ale podle jeho unavené tváře bylo všechno jasné. Pravděpodobně tchyně burácela dlouho, protože jednou, když Nika zavolala manželovi, vyslechla si do sluchátka takový proud špíny, až se jí roztřásly ruce. Když se narodila Lília, Saša zpočátku pomáhal, jezdil za nimi, ale postupně se objevoval čím dál méně. Nika tušila, že zatím stojí opět tchyně se svými písněmi o dítěti počatém, kdo ví kým a o matce, která utekla. Ale zoufat rozhodně nehodlala. Denis také pomáhal s neteří a zároveň nabídl sestře práci na dálku jako účetní ve své firmě. Přivezli jí notebook, zasvětili ji do věci a dívka se rychle dostala do tempa. Ještě před svatbou se Sašou se podobnou prací zabývala, takže si vše brzy znovu vybavila. V přestávkách mezi péčí o dceru a prací si Veronika uvědomila, že Sašu už dávno nemiluje jako muže. A k němu teplý vztah jako k člověku a příteli, ale pocit bezpečí s ním necítila. Dlouho a důkladně přemýšlela, jak mu o svém rozhodnutí říct. Na další schůzce se mu přiznala, že v ní už city nejsou. Šej vyslechl močky a pak řekl, že na Niky místě by udělal totéž. Tak se rozhodli. S rozvodem zatím počkají kvůli dceři. Še vyfoukl vzduch a promnul si ruce v rukavicích. V hezké tašce měl dárek, velkého plyšového tygříka. Stiskl zvonek. Po několika minutách zazněl zvuk zámku a Nika, zachumlaná do teplého voněného šátku, se objevila ve dveřích. Pojď rychle, už mám prostřeno, pobídla bývalého manžela. Máma s Myškou už přišli, brzy dorazí i Denis. Vešli do domu a zabouchli za sebou těžké dveře. Uvnitř to vonělo pečivem a bylo slyšet známé hlasy. Alexandr pověsil kabát na věšák a boty nechal na stojanu v předsíni. Veronika doslova rozkvetla za ty 3 roky. Oči zářily, líce měla růžové, i postava se stala štíhlejší navzdory porodu. Úplně jsem zapomněla se zeptat. Co je nového u tebe? Vzpomněla si. Odstěhoval jsem se od mámy do ubytovny, teď si pomalu šetřím na vlastní bydlení, odpověděl Saša. Veronika na něj ohromeně pohlédla. Páni. Gratuluju. To je skvělé. Upřímně objela bývalého manžela. Jak se ti to povedlo? Nebes námahy, povzdechl si Saša. Ale pochopil jsem, že chci být taky svobodný i od ní. Že dneska neslavíme jen narozeniny naší dcery, ale i něčí svobodu? Zeptala se Veronika trochu šibalsky. Vypadá to tak, přikývl muž.
Dívka se usmála a společně přešli do pokoje, kde se už u prostřeného stolu sešla téměř celá rodina. Bylo na čase předat dárky malé oslavenkyni.